if you return now, the capacity is out there, and why? Cause I need a break now. Další písnička je taky u mých kamarádů, jmenuje se I've Been Faking.
Další písnička je dvojpísnička. Jsou to vlastně dvě první písničky, co jsem napsal a začal hrát jako děječko, takzvaný. A vychází z takových indiánských legend ze státu Michigan, kde jsme trávili prázdniny asi před třeba rokama. Makes you cry, but my baby, I watch the scene.
Další písnička je jedna z prvních, co jsem kdy napsal, jmenuje se Freeze a slíbil jsem vám, že ji zahraju. Z mýho vrcholného hippie z období, když mi bylo 12 nebo 13. A teď už přichází na řadu novější písničky, které jsem teďka vydal v červnu na takovým čtyřpísničkovým CDčku, který se dohromady jmenuje Cold Cold Nights. A můžete si ho mimochodem koupit tam v předsálí, anebo si ho můžete taky stáhnout zdarma na coldcoldnights.bandcamp.com. A první písnička, kterou zahraju z toho EPčka, se jmenuje Country Boy.
Hey!
Další písnička se jmenuje Get Going Boy. A tahle písnička je skoro okolností, tak k mému velkému potěšení byla nasazená do hitparády Rádia 1. A dokonce jsem se před chvílí dozvěděl, že se udržela. Nejenom byla tam jako novinka minulý týden a teďka je na 7. pořadí. Tak kdybyste měli chuť mě podpořit, tak můžete na stránkách Rádia 1 hlasovat pro tady tuhle písničku. Budu vám vděčný. Tak ještě jednou děkuji, že jste
mi věnovali pozornost a těšíme se na Kurta Weigla všichni. A díky za pozvání a kdybyste měli zájem o moje CDčko, tak si můžete koupit tam. Tohle je písnička Boy. Děkuju moc.
Děkuji. Tak bych to si chtěl ještě jednou. Sisters, brothers.